všem, přátelé. Právě teď je kolem půlnoci, což je čas, kdy většina z vás už asi pravděpodobně spí, ale já jsem na cestě do Ostravy, protože ráno v 7 vstávám, abych dorazil na zkoušku. My chodíme hrozně na poslední chvíli vždycky na ten autobus. No my usedáme ke snídaní a paní sousedka už jde. Ta už jde tady, no? Ta už jde na autobus. Teď projdu proměnou, až vyjdu, tak mě nepoznáte. Jesus Christ, superstar. Jdeme krmit zvířata. Jdeme do divadla. Jdeme, holky. Tvoje jezdy. Jo. Jdete celé Brity, holky. Dobré ráno. Tak jsem právě vstal a hurá na zkoušku. Těšíme se na Jesus Christ Superstar. Čau, pusu! Sem! To je potvora. Zdena pusu se stýdí před váma. A za zhruba 20 minut musím frčet na autobus, protože já do práce autem nejezdím. Na městě nikde parkovat. Ježiši Krist, já to furt zatáčím. Maří Magdalena je na manikůře u paní Verunky a já jí moc děkuju, že dneska kvůli mě vstala a chce, abych měla krásný nechty. Verunko, pozdravíte nás? Haló, ahoj. Tak jedeme na zkoušku. Máme trochu kvapík. Už mě nerušte, já jsem potřebuji učit. Nasledujeme. Toto je vstup pro zaměstnance divadlo Jiřího Mirona a jeho tajemné zákulisí. Jsem tady úplně první. Nechci jakoby úplně nic říkat, jo? Ale jsem tu dokonce i dřív, než pan režisér Nekvasil. Taková kouzelná krabička, aby mě bylo slyšet. A nejlepší je, že se dá zmáčknout spousta věcí, které člověk mačkat nemá. A je to tak, já nevím, jestli máš třeba chuť mačkat ve vlaku ty červený páčky, takový tlačítka. Já jo. A bohužel tady u tohohle jako... Ani člověk nemusí chtít a zmáčkne něco a najednou to nejde, takže já se snažím na to moc nešáhat. Tak já vám přeju krásné ráno. Je 9 hodin a já jsem na své šatni a jsem připravena na zkoušku, takže teď ještě zkusím, jestli mám hlas. Dobrý, je to tam. Jdu zkoušet. Čaute, ja som Ježiško a sme na skúške práve. Ahoj, máš Bibliu? To som dostal pri konfirmácii, pretože ja som tady chodil s Jirkou Nekvasilem. Sme chodili do Husova kostola, víš? Víte, takto sa pripravujeme vlastne na dielo do hĺbky. Vnímame všetko veľmi citlivo. Už len to docvičiť. Ale všetci cvičia. Všetci pracujú a ja konečne oddychujem. Největší problém, který mám zatím, je dostat se na oběd. Bingo! Já už nemůžu. A za maminku. A za tatínka.
A masíčko bude kdo? Já už maso nemám. Nevím, jak s tím hnout. Průchod citům dát. Je to muž, ne Bůh. Jako led chci dát. Na věky věků být pouze s ním. Na zkoušení v Ostravě je úplně nejlepší to, že jsem vždycky chtěla vidět spoustu představení, které se tady hrává, teď mám přijít na všechny, když to stihnu. Ahoj, zdravím vás z divadla Jiřího Mirona. Možná se ptáte, proč je tady taková tma. Je to proto, že...